Dobrý den. O Masarykův pohár se hlásí tři vážní zájemci. Pardubice, Sparta a Třinec jsou odskočení od zbytku extraligy a s uzávěrkou přestupů se ještě posílili na vyřazovací boje. Kdo získá místenku v brankovišti Pardubic pro playoff? Bude Zekes jen výhra nebo propadák? Co čekat od nestárnoucího Martina Růžičky? A jak hodnotit dopingové tresty pro hokejisty Hradce Králové? Vítejte u dalšího dílu Hokej Focus podcastu. Jehož hosty jsou hokejový expert ČT Sport David Pospíšil. Dobré odpoledne všem. Hokejový redaktor deníku Sport a autor podcastu Zimák Pavel Ryšavý. Čau. A také Petr Musil z webu ČTSport.cz. Ahoj a příjemný poslech. A od mikrofonu zdraví Tomáš Řanda. O největší rozruch před koncem přestupové uzávěrky se postarali vedoucí Pardubice. Do Dynama přišel z Plzně reprezentant Dominik Pavlát v brankářské výměně za Milana Kloučka. Východočeši měli dosud jako jasnou jedničku Romana Vila. Pavle, jak podle tebe plánují Pardubice rozložit síly v brance pro zbytek základní části a potom následně pro playoff? No, myslím si, že Romana Vil to odchytá většinu. Dominik Pavlát, ten se dostane do branky tak, jako aby byl v tempu. A Roman Vil, nebo takhle, bude schytat Roman Vil tak, jak si bude přát, bych spíš čekal. Protože já ho tam beru jako číslo jedna, tam ho beru i Pardubice tak, že tam od něj chtějí ten úspěch, ten výsledek. Na něm je i vhozený ten největší tlak. A příchod Dominika Pavláta beru tak, že on je záchranou, kdyby se něco stalo, kdyby velký výpadek formy, kdyby se Roman Vil zranil. A ten, když všechno bude tak, jak má, tak v playoff si nezachytá vůbec, bych řekl. Já si říkám, spíš se chci vcítit do té pozice Dominika Pavláta, jak to jako vnímá tu sezonu. Si už ji teď vlastně bere jako úspěšnou, protože se podíval do reprezentace, odchytal tam výborný zápasy, v Plzni měl skvělá čísla, ale tady, jak říkal Pavel, si myslím, že prostě chytat od začátku playoff by neměl, protože když prostě máte podepsaného golmana až do sezóny 27-28, prostě ještě na další 4 sezóny, tak by bylo hodně překvapivé, kdyby to teď jako odstartoval Pavlát a jako co on, tak samozřejmě, já nevím, 40 zápasů té základní části byl v nějakém tempu, jo, ta reprezentace do toho, teď možná ještě v základní části dostane nějaký zápasy, ale pak jako co, jestli mu bude teda stačit jenom, že bude dělat dvojku a sáhne si třeba na pohár, pokud to vyjde Pardubicím. Jasně, on už má budoucnost jasnou, půjde ven, ale a pro mistrovství světa se asi taky úplně s ním neuvažovalo, takže nepotřebuje úplně nutně chytat, ale říkám si, že prostě teď to jako vypadne a bude to prostě trošku jiný, no, ta pozice pro něj. Ale uvažovalo. Jo, přesně jo. Tak. No jasně, že jo. Já si myslím, že tu trojku on za ty výkony v nároďáku by v pohodě mohl dostat, ne-li víš. A teď si to zkomplikoval trošku tím přestupem do Pardubic. Trošku kluci, já nevím, jestli mám pravdu, jo, ale zkusím vám to zbourat. Já si myslím, že Dominik Pavla přichází do Pardubic a tím příchodem se dostal na rovnocenou úroveň s Romanem Vilem. Budeme sledovat dokonce základní části, jak si to rozdělí. Já si myslím, že si to rozdělí 50 na 50. Pardubice jsou připravený pro ten titul udělat cokoliv a potřebují dva golmany. To s tím naprosto souhlasím. A kdo si to vychytá, tu startovní pozici, jestli to bude Dominik nebo Roman, to je otázka. Ale golmana, který je v nároďáku, kterýho se vemete, já si nemyslím, že Pardubice by byly v té pozici, že si ho můžou dovolit posadit na střídačku. V tu chvíli ho zabijou. Zabijou jeho výkonnost. A co potom v playoff a jeden zápas z pěti, to je nula. Já si myslím, že to bude souboj mezi nima. Já si, v tom Třinci je to trošku jinak. Jo? Tam je Machovský byl branej výš a vlastně Kacetl ho nahrazoval až ve chvíli, kdy Machovský mu to nešlo. Ne, pardon, moji jsou oba od M, no. Ale díky. No. A tady já osobně očekávám velký souboj o toho, kdo to playoff zahájí, že Marek Zadina s tím štábem a vůbec vedením ho brali proto,
aby bojovali o pozici jedničky. Ale je to názor, jo? Může to být tak, jak říkáte vy, může to být to, tak, jak to říkáme, a to uvidíme. Ale hezký je, že od začátku to rozjíždíme pěkně ostře, že spolu nesouhlasíme. Jo? To je no pěkný, jasný, to se mi líbí, to bude krásný, to je první téma hnedka, hele. Tak zase prosím tě něco řekni, ať to můžu napadnout. Hele jo, já si myslím, že to tak prostě není, protože podle mě Pardubice se vůbec nekoukají na Dominika Pavláta, ale koukají se jenom na sebe. A z jejich pohledu je super, že tam máš prostě dva brankáře a podle mě budou fakt poslouchat to, co Roman Mil chce, protože to je ten, jak říkal i Petr, ten brankář, který to máš na 5 let, že jo. A ty si nerozstřelíš Romana Vila. Ty naopak potřebuješ, aby Roman Vil byl nachystaný na ten poslední klíčový zápas. Takže se to bude dělat tak, jak on chce, to já čekám. Protože pokud ty bys mu ukázal, že mu nevěříš, tak tam toho golmana ještě pár let mít budeš. A když ten tým ti nevěří, i když on to je hrozně chytrý chlap, všechno jasný, není to žádný troublemaker jako od nějakého základu lidského, ale nemyslím si, že by to bylo jakoby dobře, že podle mě i Dominik Pavlá, když jsem se s ním bavil, tak on tam jde i v této roli, že chápe, že se jde od Romana Vila učit, že jde okouknout ten jeho přístup, že on ho bere jako ohromnou autoritu, ohromnou postavu, kterou má nad sebou. Jo? Šokovalo by mě, kdyby to bylo jinak. A jsem zvědavý, jestli budeš mít pravdu. Ne, tak Dominik Pavlá, to podle mě už zvyklý i z Plzně, že jo? Tak tam se střídal s Hlavajem celkem pravidelně, tak jako tomu to asi vadit nebude, ale prostě Pardubice mi přijde, že se zase vrací do té doby, kdy to bylo úplně to stejný s Dominikem Frodlem, že jo? Dominik Frodl má skvělý jméno v extralize a nedostal v playoff ani minutu v té minulé sezóně. Takže prostě zase to bude pro Ale Petře, sorry, ale tam to bylo trošku jiný, protože on se vracel po dlouhodobém zranění. Jo, tam já si myslím, že on třeba v té sérii s Třincem by jako líznout dostal, ale tam šly jako hlasy, že on nebyl jako úplně nachystaný tak, jak by si představovali, jo? Že třeba v tom tréninku nevypadal tak dobře, protože fakt hodně dlouho nechytal. No a teď si ještě říkáme, jestli to vlastně od Pardubic nebyl i takovej trochu... Ale sebereme tu možnost Pavláta ostatním týmům, kdyby náhodou po něm chtěli sáhnout, tak peníze tam jsou, nebo jo, jestli třeba tohle nehrálo nějakou roli. To by nikdo jiný neudělal. Jinak jako prostě ten přetlak je tam teď jako neuvěřitelný, jednoznačně nejlepší brankářská jako dvojice, která jde do playoff. Já jsem se ještě schválně díval na brankářský dvojice za poslední 3 sezóny, a že vždycky každý rok hraje playoff 12 manšaftů a v drtivé většině všichni opravdu mají jasně danou jedničku, takže já si ani nedovedu představit, že by tam třeba byla nějaká kalkulace v tom smyslu, teď jdeme zrovna ve čtvrtfinále, já nevím, na Spartu, tak si myslím, že tam bude líp chytat proti ním Will, bude na ně vhodnější a proti, já nevím, komukoliv jinému, zase třeba Pavlát. Jo. Prostě v těch posledních 3 sezónách byly vždycky novinky, že třeba 2-3 týmy točili ty brankáře, ale buď z hlediska výkonnosti, a nebo že prostě úplně tápali a nevěděli, dvakrát to byla Sparta, jo, 2-21 a 21-22, tak Machovský, Hudáček a Salák, Machovský, jo, takže tam ve Spartě to byla klasika trochu, ale jinak vždycky se vsadilo na jedničku a takže tady to prostě opravdu vypadá zatím pro mě, jako co se týče Pavláta, že začne asi na lavičce a může si to klidně jako odsedět celý, no, nevím. Ještě se, Davide, zapni si mikrofon. Jo, pardon. Souhlasím s váma, že Roman Vil má tu pozici jasnější, že je jednička, ale je to o kousek. Pavel dobře říkal, že Pardubice nekoukají na golmany, koukají na sebe, koukají na svůj úspěch. Chtějí to vyhrát. A ve chvíli, kdy tam máte golmana na 4 roky podepsaného nebo na 3 roky, to je úplně jedno, tak ano. Nechcete ho sundat s tím, že příští playoff přivedete dalšího golmana. Ale tady se jedná teďka o úspěch. A ve chvíli, kdy vám ten golman nebude dělat tu práci, kterou má, tak ho klidně vyndáte. Proto přivedli Pavláta. Proto já jsem mluvil o tom, že teď v té základní části v konci, když ho Pavlát přechytá, tak Pardubice nebudou koukat na to, že mají 3 roky podepsaného Vila. Oni jsou ekonomicky zajištěný takovým způsobem, že i kdyby Roman to nedal v hlavě potom a cítil by se odstrčenej a chtěl odejít, tak si přivedou někoho jiného. Ty jdou, jak, znovu zopakuju, jak říkal Pavel, ty jdou za úspěchem. Těžce jdou za úspěchem. A oni nebudou koukat na to, jestli je to Pavel, Petr, Roman, Krištof. Oni tam dají toho, kdo bude v tu danou chvíli nejlepší. Nebo aspoň tak to vidím já.
Abychom nezapomněli ještě na toho třetího, tak Jiří Antač se ptá, co bude s Milanem Kloučkem. Pavle, víme, jaké budou další jeho kroky? No, končí mu smlouva. A končí mu smlouva v Pardubicích, další nemá. A já čekám, že on by chtěl, aspoň by mu to teda hodně pomohlo, kdyby ty Pardubice opustil a zkusil to někde jinde. A což třeba, kdyby se domluvil v té Plzni, tak to si myslím, že pro ně je jako naprosto ideální destinace, kde Rudolf Pejchar s těm brankářima dělá neskutečné věci. To je úplně kouzelník, mě přijde, protože ty, když přijdeš do Plzně, tak i když jsi dobrý golman, tak se z tebe stává výborný golman. A Milan Klouček v sobě má jako golmanský umění, ale mně přijde, že ho jako neumí vždycky jako tak nějak naplno prodat, že furt čeká, že umí víc, než jako ukazuje. A myslím si, že pokud zůstane v Plzni, takže by mu to strašně prospělo. Strašně. Tady je to tím, že Milan byl zaškatulkovaný, ať si říkáme, co chceme, jako dvojka nebo trojka. Prostě nebyl v Pardubicích nikdy braný jako jednička. A vždycky, když ho poslali do brány, tak před ním stál strašně těžký úkol. Dokázat tím, že je výborný. A ve chvíli, kdy chytáte pod takovýmhle tlakem, tak je to daleko těžší, než když máte jistotu ty jedničky. A jak říkal Pavel, on teď hraje o smlouvu v Plzni. Protože Plzeň má Samuela Hlavaje a Klouček ho musí přechytat a dostat smlouvu a příští rok má možnost si na několik let zajistit pozici jedničky třeba. To je jeho hlavní úkol a vlastně jeho motivace do budoucna. Protože když to neudělá, tak už vždycky bude dvojka nebo trojka a nebo se posune jinam. Navíc Hlavaj, že ten míří podle mě jako postupně do Ameriky, že to tam jednou zkusí. Hmm. A řekl bych, že třeba rok, když to vyjde dobře pro Plzeň, tak rok dá v Plzni a pak teda dá pryč a nachystat si Kloučka. A pak tu další sezonu jako číslo jedna může být i dobrý plán Plzni. Je to tak? Vidí, souhlasím s tebou. Jo, je to tady hezký. Do ofenzivy Pardubic naopak přibylo velké jméno, Richard Páník, který se přesunul na východ Čech z Třince. Petře, co v něm Dynamo získává a jaké má s ním plány? No, bez pochyby samozřejmě kvalitní útočníka, který se teď celkem tlačil do střelby nebo prostě za ty zápasy, co tam teď je v Pardubicích, tak no tam je hlavně vidět ta kvalita z té střelby. Já jsem se díval na všechny, vlastně jsem si vyjel videa těch střel, máme takový statistický program Hockey Logic, tak tam jsem se díval na všechny ty střely a z těch 14 střel prostě 12 jde na branku. To je prostě to, že on jak to dostane z první, tak je prostě vždycky nebezpečný pro soupeřovou branku, prostě trefuje to. Zatím dal teda jenom dva góly, oba v Litvínově, jeden do prázdné. Já si myslím, že se tam prostě čeká na spolupráci s Hikou a se Sedlákem, až budou jako zdraví. A ještě by to třeba vyzkoušeli nějaký v tom závěru třeba základní části. A myslím si, že by prostě měl být na křídle tady téhle formace. A uvidíme, jak na tom bude zdravotně. Já jsem teda viděl ten zápas se Spartou, to bylo celkem mehko nepříjemný, že si tam rozřízl vlastně zápěstí, nebo respektive to bylo v tom střetu souboji s Vitouchem, tak ten minulý zápas nehrál, možná bude vidět Pavel víc třeba, jak na tom je, ale tak když ještě dohrál vlastně to utkání v poslední dvě minuty proti Spartě, tak snad by jako měl být v pořádku a samozřejmě neskutečná kvalita směrem dopředu, ale tak on je to taky to, trochu jako své ráz, no tak uvidíme, jak to bude potom jako klapat v Pardubicích, prostě je v kabině na ledě a tak dále, ale samozřejmě kvalitní útočník. No, tak já jsem čekal, že teďka řekne něco pospět, abych já mohl říct, že souhlasím. Ne, ne, já chci nesouhlasit s tebou. Ne, určitě dobrá výměna pro Pardubice, protože je to další hráč do koncovky, jak říkal Petr. Akorát si myslím, že ten přechod z té Ameriky trošku je pro něj těžší. Já si myslím, že mu chybí maličko takový ten drive. Jo, do té koncovky je furt dobrý, ruce má furt dobrý, hlavu má furt dobrou. Akorát v té Americe se přeci jenom hraje jiný hokej a on se tady adaptuje na tu českou extraligu. Je to přechod, který nějakou dobu trvá. V Třinci víme, že měl nějaký i osobní problémy s hráčema, možná, že se to motalo právě kolem toho, že si chtěl hrát svůj hokej, zatímco Třinec
o dva rady vlastně nějakým způsobem je zajetý do nějakých kolejích, z kterých nevýjíždí a je za nima úspěšný. Takže přišla výměna a teď on přichází do týmu, kde najednou má úplně jiný spoluhráče, jiný úkoly. Po odchodu Václava Varadi si myslím, že muselo přijít nějaký uvolnění herního systému, tutově, protože to byl jeden z momentů, na který si Pardubice stěžovali, že je to vojna, že je to dřina, že je to drill. A co udělá nový trenér? Musí to maličko změnit, ale si to ještě nepřitáhne, to už potom by byla šikana. To znamená, že jediná cesta je to maličko uvolnit a on se v tomhle systému musí najít. Navíc teďka Sedlák, Hika, furt zraněný, takže ta lajna spolu není na ledě a jenom ty zápasy vás vlastně posunujou. Já si myslím, že Páník s tím, jak přijde playoff, tak zapne i ty motory, který možná ještě vůbec nepoužil v sezóně, že půjde nahoru. Že půjde nahoru, že se začne výrazně prosazovat, co se týká kanadského bodování a že si to svoje místo najde. Pardubice mají extrémně silný, já bych řekl, skoro tři lajny. Tím, jak se rozjel Martin Kaut, tak se zvedla i ta trojka a jsou všechny tři schopní skórovat. Teď je otázka, v jakém stavu přijdou do toho playoff, protože když si vzpomeneme na loňskou sezonu, tak ta druhá lajna, Zohorna, Radil, Kousal, někde kolem Vánoc odešla. A pak už se nenastartovala, nechytla se. I to byl jeden z důvodů, proč ten Třinec je vyndal tenkrát. No, letos je to lepší, ale maličký pokles tam taky je. Takže teď se uvidí, v jaký formě oni přijdou do toho playoff, protože vy nesmíte mít jenom pět hráčů nebo jednu lajnu. Tam musíte mít ve formě tři lajny a ta čtvrtá, i když jí to nepůjde, tak musí pracovat. Jo? A to, na tohle já si myslím, že trošku Pardubice loni dojeli a proto zůstali viset v tom semifinále. Tak souhlasím s Davidem, že ty motory vidíme, ty motory Páníkovi uvidíme v playoff, že teďka pořád nehraje tak dobře, jak hrát umí. V té minulé sezóně mám pocit, odehrál ani 20 zápasů v Lausanne, že jo? Takže byl zraněný, byl teda na mistrovství světa nakonec, ale přesně myslím si i to samý, že ten uvolněnější režim, trošku to, že bude moct mít takovou nějakou svobodu v rozhodování, hlavně třeba směrem dopředu, to věřím tomu, že i Marek Zadina bude chtít jako věci dozadu mít jako přesně jako šablonovitě nastavený, že každý tam musí plnit, co chce, že? Protože bez toho to nikdy nefunguje. Ale dopředu dostanou ty hráči větší volnost, což jemu určitě bude vyhovovat. No a se Sedlákem a Zvykou, to, když si na sebe opravdu zvyknou, tyhle ty dva budou zdraví vedle něj, tak to může být hodně zajímavý, protože on je tam ten důrazný křídlo, který jim tam bude dělat i ten prostor, kde bude se starat o tu kontaktu. Může to být zajímavá zbraň. Asi možná i větší úlohu v přesilových hrách, no, tak přece jenom v Třinci si to všechno diriguje, že jo, přesilovka je fakt o Martinu Růžičkovi, takže tady... No, logicky. Tady je fakt jako dostane možná i větší šanci a víc prostě prostoru a v Třinci je to opravdu o Martinu Růžičkovi, o Ženíle, co tam s ním hraje, že ho nestrašil a tam možná i tohle mohl být nějaký jako moment, který byl třeba nespokojený trošku jako Richard Páník s tím, že tady na to hlavní slovo neměl. No. Nemůžeš se na ně zlobit, když jim to funguje, tak to je, proč bys toho suhejbal, že? Přesně tak. Možná se ještě doptám na to potenciální uvolnění Pardubic, uvolnění toho stylu. Není to náhodou, nebo není to naopak před vrcholem sezony, vrcholí základní část, blíží se playoff, trošku kontraproduktivní, nebo doteďka byly Pardubice, řekněme, svázanější pod Varadou a fungovalo to aspoň teda co se týče výsledků, výkonů. A teď pokud by došlo k nějakému uvolnění, tak jestli to spíš na ten vrchol sezony nebude hrát trošku proti, co si o tom myslíte? To je otázka. Promiň. To je otázka. Já vám dám jeden příklad. My jsme v 93. nebo 4. tato sezóna nějak byla. Přišel Marek Sýkora. My jsme předtím trénovali každý den hodinu a půl, dvě hodiny a byli jsme mizerní. Byli jsme na konci tabulky, nebavilo nás to, nechodili jsme tam rádi. Přišel Marek Sýkora, tréninky nám zkrátil na 40 minut a vyhladoval nás po hokej. A my jsme byli natrénovaný, měli jsme fyzičku, měli jsme všechno a začalo nás to bavit.
Jestli si vzpomínáte, tenkrát jsme hráli finále s Olomoucí a kdyby nás neleželo potom v 8 na patře v nemocnici, tak možná jsme tu Olomouc potrápili víc. A to může být ten moment. To je jedna věc. Jo? Že ty Pardubice to vystřelí ještě někam vejš. Ale druhá, ta záporná stránka, nebo jak to vidím já, je to, že hráčům se povolí a oni to zneužijou a udělali si to podle sebe. A to může mít ten opačný efekt. Takže teď je to hodně na Marku Zaděnovi a jeho týmu, jak to tohle dokáže zvládnout a jak si dokáže ty hráče udržet na té úzdě. Jo? Protože Pavel správně podotknul, že musí, nebo říkali jsme to oba, že to uvolnění nějakých těch nastavených trendů tam musí přijít. Protože proč by jinak měnili Václava Varadě? Ha. A druhá věc je, že třeba když se bavíme o tom, že jak ty s Tomáši dobře jako říkal, že pod Varadě máš tam, drilluješ ty věci, jedeš do nějaký tý totální šablony, tak vem si, že ale měl přijít zápas, který měl ukázat, že to jako funguje. A třeba v Lize mistrů se ukázalo, že to prostě nefunguje. Protože ty se můžeš jako furt říkat, jak finská liga je kvalitní, všechno možný, jasně, že je kvalitní, ale prostě ty Pardubice vypadly na jejich poměry, vypadly s průměrným klubem. Jo? Prostě Pardubice byly v té sérii favorit a oni vypadli. A v první třetině zápasu v domácího playoff mám pocit, že dostali 4 góly. To se prostě nemůže stát. Jo? To prostě nejde. A na mě to spíš míří k tomu, že jako Václav Varadě je Václav Varadě a určitě chtěl ty svý principy tam do té hry dát, ale evidentně to prostě jako nefungovalo tak dokonale. Jo? A pořád to nebylo na té úrovni, i když třeba já jsem těch zápasů Pardubic viděl poměrně hodně a tam často jsi viděl, že oni ztráceli 2gólový vedení, 3gólový vedení a tohle to, když si pamatuju Střince, tak já jakmile Třinec ved o 2 góly, tak já jsem mohl napsat zápas, zaklapnout notebook a jít dolů čekat na hlasy, protože bylo jasný, že to neskončí jinak, ten Třinec prostě vyhraje. Tady z toho jsem pocit neměl. A takže sice mluví se o tom, jak ten Václav Varadě to utahoval a on má ten svůj systém, který opravdu jako věří mu a je funkční, což jsme viděli v tom Třinci, ale podle mě je funkční, když má k tomu ty vhodný hráče, který opravdu plnějí ty jeho pokyny na 100%. Jako když on řekne, vometeš ten puk tady odsaď a ten hráč bude tady a on tam fakt bude. Ne, že on bude někde jinde a udělá si to nějaký den. Pak ten jeho systém prostě nefunguje, protože přichází tam ta improvizace, která do toho jeho systému vůbec nepasuje. Já tě doplním, Pavle. Ano, je to takový stiga hokej, kde máš svoje drážky, tam jezdíš a z těch drážek bys neměl vyjet. To naprosto souhlasím, ale Pardubice vždycky byly pověstný nebo zakládali se na tom, že se tady hraje kreativní hokej. A podle toho se vybírali hráči. A jsou tady kreativní hráči. To znamená, Tak teď nám bohužel David vypadl zrovna prostřed promluvy. V nejhlubší myšlence. A to krásně začalo s Tiga hokejem, už jsem se právě si říkal, jak to bude paráda, takový krásný přirovnání. Ne, já budu pokračovat jen jediná ještě věc, která mě teda jako fakt zajímá, jak to bude v playoff. Když to teda stáhneme na to jako Varadě versus Zadina. Spíš z toho pohledu, jaký bude ten reakční coaching. To znamená prostě v průběhu zápasu, jak bude schopný Zadina vybudit ten tým, udělat něco ve stylu, já nevím, na Spengler Cupu, kdy prostě Pardubice se vrátili do utkání s Kanadou. Jo? Prostě nějaký takový tah v tom playoff, protože samozřejmě Pardubice se dostanou do úzkých, 100%. Pokud chytnou třeba Třinec, tak je dost možný, že budou prohrávat a Třinec bude hrát zase to svý, co v minulém playoff. A jsem zvědavý, jak na to bude reagovat realizační tým, protože samozřejmě hráči se budou furt brucovat, to je jasný, ale vždycky tam musí ještě přijít něco od toho realizačního týmu, nějaký tah odvolání golmana třeba dřív, jo, přeskládání formací, nějaká změna. A na tohle všichni víme, že prostě Varadě měl vždycky jako prostě skvělej cit. A já jsem zvědavý, protože je to fakt obrovská výzva pro Zadinu, prostě v roli hlavního trenéra poprvé, jde do playoff s největším favoritem na titul, co se týče prostě nějakých finančních prostředků, ambicí, tak tohle bude hodně zajímavý. No, hele, tady já bych ti teda oponoval, udělám po spece. A já tam přidám, a už je tady. Já už jsem tady. Super. Nebudu ti oponovat, necháme Davida dokončit myšlenku. Ne, já se omlouvám, mě někdo volal a vyplo se mi to.
Jo, takže teď jsem se vrátil a trošku jsem nechytil, o čem jste se tam bavili. A hlavně nevím, kde jsem byl přerušen. Ty jsi se rozjel v tom krásný myšlence, že Pardubice vždycky měli ten ofenzivní hokej a to byly Pardubice. Je to tak a ve chvíli, kdy hrajete ten stiga hokej, jak jsem říkal, tak vás to nebaví. A když vás to nebaví, tak to děláte jenom proto, že je to úspěšný a že můžete něco vyhrát, že na tom konci je něco. Ale příští rok si řeknete, chci já tam chodit zase 6 měsíců naštvaný? Nechci. Jo? A budete přemýšlet o tom, co s tím. Třeba to tak není, jo? Třeba je to baví, ale se spoustou lidí jsem se bavil tady v okolí, kdo chodí pravidelně na ten hokej, a ani ty pardubický diváky to nějak nervalo. Přestože oni byli první, měli 9 bodů náskok, a když jste první a máte 9 bodů náskok, tak by měli být všichni spokojení. A ty lidi nechodili spokojení z toho zimáku. Říkali, na to se nedalo koukat, my jsme sice vyhráli, ale bylo to takový, jo, nebyly tam ty emoce, nebyla tam ta radost, nebyla tam, jo, to vzrušení, což jsou vlastně emoce, že jo. Takže teď, jak jsem říkal, Marek Zadina musí přemýšlet, jak to povolit, ale jak to zároveň udržet v těch mezích, aby fungovalo vlastně to, co si nastavili, a zároveň dostal do těch kluků ještě tu energii z té radosti ze hry. A, jako nemá to jednoduchý chlapec. Nemá. Nemá. Ale třeba to, co teďka říkal, je hrozně zajímavý, že třeba já, když jsem se bavil s hráčema Třince dřív, když tam byl Václav Faradě, tak tam zaznívalo něco podobného, ale vlastně úplně jiného. Protože ty hráči říkali, no, nebaví nás to, ale nás baví vyhrávat. A ono nám to vydělává peníze. A ve výsledku, to je totiž podle mě ta úroveň, kam dospěješ po tom prvním úspěchu. Protože ty, když tam nemáš tým tak úplně plný těch hvězd a máš tam toho trenéra, který tě fakt jako sere třeba a hodně, ale prostě víš, že ty kdybys jako zafrfněl nebo mu řekl, že to dělat nebudeš, tak skončíš úplně, tak to plníš. No a po tom úspěchu ty dojdeš k tomu, že prostě fakt třeba polovina těch hráčů, který nadávají, tak třeba půlka z té půlky ti řekne, hele, ale vlastně teď to je super. No a nějaká část, třeba 3-4, tak je odklidíš, protože tam to nesedne a to je normální věc. Jo? A ten Třinec si na to právě hrozně zvyknul. Věděli, že to je ta cesta. Věřili té cestě. Podle mě ty hráči individuálně se tomu systému vůbec nezlepšují. Neposouváš v tom mladý hráče, nerozvíjíš žádný skills. Ne, protože oni prostě plnějí šablonu. A úkolem Václava Varadi, on podle mě tak tu misi svoji jako bere trenérskou, není, že bude vychovávat nejlepší, nejdovednější hráče, že bude zlepšovat někoho pro někoho. Ne, on chce jenom vyhrát. V úzovkách jenom. Vence je vítězný typ, přesně, souhlasím. Ale na tohle konto se tím může i ten mančev jako rozpadnout. Jo? Někdo chce vyhrávat a bavit se tím, někdo chce jenom vyhrávat, někdo chce jenom ty peníze za prémie a někdo, ano, ty prémie jsou hezký, ale radši tam budu chodit a budu šťastný, že tam chodím. A ty si to řekl správně, Třinec si na to zvyknul, ty hráči si na to zvykli. A Vence Varadě tady byli od jara. Někdy od letní přípravy začal. A většina těch hráčů hraje ten hokej 10 let a víc na ty nejvyšší úrovni, nebo možná jsem to přehnal, a nebyli na tohle zvyklí. Jo? A ty jsi vzal hračku, ty jsi vzal tu gumovou kačenku, s kterou oni si hráli, a najednou chodí do práce, postaví se k pultu a posouvají jednotlivý výrobky doleva doprava. A teď se s tím musí nějak srovnat. A to celé asi vyvrcholilo právě tou výměnou, protože já nevěřím tomu, co se všude napsalo, že by Vence Varadě byl na někoho hrubej, nebo to. Prostě Vence takový není. Jo, to je za mě slušný člověk, který je ostrej. Není zlej. Ne. Dobrá, pojďme na další tým, protože máme ještě hodně témat k probrání, takže přesuneme se do hlavního města, protože s Pardubicemi se přetavuje o pohár Jaroslava Pouzara Sparta. Trenér Pavel Gross zatím svou úlohu zvládá. Pavle,
kam ho ve srovnání trenérů těch tří favoritů, o kterých se dneska bavíme, řadíš a jak se odlišuje od koučů Pardubic a Třince? Já myslím, že kdybychom chtěli udělat si nějaký žebříček těch trenérů na těch top třech místech, tak Marek Zadina, ať je to, jak je to, tak ho prostě musíš mít úplně posledního, protože vlastně ještě do teďka nic nepředved a vlastně neměl si nikdy pocit, že on by se hrnul někdy do pozice hlavního trenéra. Takže může vystřelit, může se fakt ukázat, že je talent, že to je chlap, který cítí, ví, má plány B, C, D, E a ví kudy. To se ukáže. To prostě nevíme, na to všichni budeme asi zvědaví, jak to celý pojme a jak ukočíruje tu mašinu. Ale pány Motáka a Grosse logicky vidíš jako daleko vejš, než je on, už jen z toho pohledu, že oba dva dovedli vyhrát tituly. Pavel Gross v Německu s Wolfsburgem, což se úplně nečekalo. A je to hrozně zajímavý typ člověka, trenéra, už jen z toho pohledu, že se chová jinak, než jsme obecně tady od trenérů v Česku zvyklí. A cítíš tam na něm, že přichází z lehce jiného prostředí, když samozřejmě je to Čech, ale dlouho žil v Německu. A mně se třeba přijde zajímavý, že on chápe tu svoji pozici v tom, že on jako hlavní trenér chodí mluvit za to svoje mužstvo na každou tiskovou konferenci, že ví, že to je ta jeho práce a občas hraje i tu roli, takový to přesně, nepamatuju, co to byl za zápas, Sparta prohrála a hrála úplně šíleně a on tam najednou rozfoukal kauzu, jak že Viktor Ujčík nesmyslně potrestal Mikliše a dával k tomu přesně silný výroky a zastal se svým hráče, trošku si šťouchnul do Ujčíka. No jo, ale jako za mě to udělal naprosto s jasným kalkulem, aby odvedl tu pozornost od toho blbýho zápasu. Vzal to celý na sebe, on působí většinou strašně pozitivně, nehledá žádný nepřátelé nikde. Jako Pavel Gross je hrozně zajímavý trenér a jsem zvědavý, jak bude ten svůj tým připravil v playoff, protože já s ním mám třeba i pocit, že kdyby to jen trošku šlo, on by prostě postavil liney 1, 2, 3, 4 v září a nechali takhle hrát až do dubna. Tak já jsem zvědavej, jo, vlastně máš zranění, všechno možný, a jsem zvědavej, co se bude dít v playoff. Takže to byl takový mourinhovský tah od Grosse, takový trošku, jak to kdysi dělal přesně Mourinho. No a já jsem chtěl jen doplnit, že taky, že mě strašně baví jako jeho rozhovory, jo, prostě i ty televizní a vždycky všechno výstižně a trefně pojmenuje a není to nudný, no. Takže prostě to vystupování má jako naprosto parádní, jak říkáš, chodí pravidelně, vysvětluje, není ublížený, což prostě u některých těch českých trenérů jako je, no, že se ten zápas nepovede a jsou úseční a nedá se to prostě poslouchat jako uražení, ale u Pavla Grosse to vystupování je jako naprosto na jedničku podtrženo a mě to úplně teď mě to k té Spartě sedí takovýhle trenér, tenhle typ prostě úplně to spolu koresponduje. Myslím, že Sparta to dělá i dobře z hlediska toho, jak upravuje ten kádr. Dřív sázela na to, že chce postavit hvězdný tým a s tím to vyhrát. Dneska tam má kluky, který si myslím, že jsou playoffový typy, který se prostě ještě zvednou ve chvíli, kdy přijde rád o něco. Jo, postavil Pavel Gross, dává strašný prostor té třetí, čtvrtý léně. Protože vzpomeňte si, kdy Honza Buchtele takhle hrál, kdy měl tolik bodů, ano, byly tam zranění, bylo tam tohleto, ale Pavel Gross evidentně dává šanci hráčům, který mu to vracejí, který odvádějí výkony, tak ty hrajou a mají ten prostor na ledě. A to si myslím, že je taky posun oproti Spartě minulých let, kde se to snažila uhrát na ty klíčoví hráče, ať měli nebo neměli formu. No, a to si myslím, že je zásluha jak sportovního ředitele Tomáše Divíška, tak Pavla Grosse, který jsou zřejmě naladěný na podobnou notu a nekoukají moc na to, kolik má odehráno, kolik hrál za nároďák, ale koukají na to, jak pracuje a jak vypadá na ledě. A to může být ten rozdíl mezi Spartou, která ty tituly nevyhrávala, a Spartou, která se o něj porve. Také Sparta poutala pozornost před tu závěrkou přestupů, protože převedla mimo jiné Zeka Kessiena, někdejšího parťáka
Conora McDavida z útoku v Edmontonu. Davide, jak se vysvětluješ Kessienův příchod do Sparty? A není to pro pražský klub možná až zbytečný risk? Hele, abych ti pravdu řekl, tak tady jsem trošku rozpačitej v tomhle případě, protože Kessien vlastně nehrál a teď přichází jako hráč s nějakým jménem, s nějakou historií, ale já osobně si myslím, že bude spíš působit v té role takového toho dělníka, toho, který tam dokáže přitlačit, který na sebe bude poutat pozornost, jo, ale že to nebude nic velkého hokejového. To prostě asi ani z hlediska toho, jak on postupuje teďka tou kariérou, nejde. Na druhou stranu, podle mě výborný marketingový tah a ve chvíli, kdy mu najdou správné místo, tak v té na té straně ty černé práce a na takové té straně, kdy on pro tým bude dělat práci, kterou se nebudou muset zabývat Sobotka, Řepík, Horák a tak dále, tak by to mohlo klapnout. Ale teď je otázka, jak on se dokáže, do jaké formy se dokáže dostat, kde je jeho strop, to nevíme. Bohužel to nevíme a to ukáže až čas. Je to asi daný tím samozřejmě, že nehrál celou sezónu, ale zatím ten jeho pohyb, když se na něho dívám, tak to je takový, je to hodně pomalý, no já nevím, no. Si pamatuju, že jsme se bavili na mistrovství světa, trošku jsme si dělali srandu z Lučiče, že jo, že jo, to je sice lídr, ale že se tak trošku jako než do toho rohu dojede, než se tam jako doplouží a ten jakýsi jen mě zatím připadal v těch dvou zápasech, nebo hlavně v tom, já jsem viděl detailněji ten zápas s Pardubicema, tak to přišlo něco podobného, no tak bude tam asi nahyty na nějakou tvrdou jako práci, jako agresivitu vyvinout a Sparta potřebuje hráče do třetí, čtvrté lajny, Hrabík by měl být asi taky podobný jako fyzický proporce, takže na tohle oni sází, ale nevím, no, aby to nebyl fakt jenom drahý hráč pro třetí, čtvrtou lajnu a vlastně nic moc jako nepředvede, no. Teď jako za ty dva zápasy jako jsem si ho moc nevšiml, no, si dívám do těch statistik, má tam teda 4 hity, nějakou střelu na branku, ale to byly spíš propagační, co jsem se taky díval, jeden blok střely, no, takže zatím se asi zahřívá, uvidíme, co v playoff, jestli ho to nabudí, obecně to playoff, ale zase podle mě ještě jedna dobrá zpráva pro extraligu, no, uvidíme, jak se Kessien bude prezentovat, ale pokud by to bylo něco podobného, jak třeba Altonen, co se týče toho pohybu, protože Altonen byl skvělý v přesilovkách, skvěle technicky, ale pak ve hře 5-5 v Mladé Boleslavi zaostával. Jestli Kessien bude zaostávat taky ve hře 5-5, tak si můžeme říct, no, tak nedávno jsme se ještě bavili, že extraliga byla třeba přestárla a tak dále, ale teď jako to bude ukazovat na to, že tady ty hráči s tím velkým jménem, tak tady trošku jako bojou v té hře 5-5, jo? Že opravdu máme rychlou, důraznou ligu, a která ty hráče dokáže připravit výborně na mezinárodní úroveň, a tím pádem je to dobrá známka pro extraligu, když se tady tihle hráči třeba neprosadí. Já to beru jako i tuhle známku, jo? Že by to tak jako mohlo být, no. Ale Petře, ono zase srovnával s Altonena, ale Altonen přišel do Boleslavy, která byla úplně hrozná, když to řeknu hezky, jo. A ve chvíli, kdy Altonen, já nevím, kolik mu je, 35, 36, možná i víc, já nevím teďka, tak on k sobě potřebuje pohyblivý hráče ve formě a on jim to potom ty puky vrátí, on to zakončí a to v Boleslavi prostě nebylo. To znamená, že Kessien přichází teď do Sparty, která je ve větší pohodě a ty spoluhráči mu pomůžou. Pomůžou ho někam vytáhnout. Ale zase narážíme na Kessienův strop, jak jsem říkal. Ty si to krásně teďka nazval. S tím Lučičem to srovnání. To je úplně přesný. Ten Lučič si nakonec v tom týmu našel nějakou roli. Jo, já říkám, do dneška říkám, byl tam navíc. Přijel si jenom pro tu medaili, ale když byl na ledě a dostal se k mantinelu, tak on ten puk nepustil. On než tam dojel, tak možná se hrálo už na jiném zimáku, jo, v jiném městě. Ale ve chvíli, kdy to stihnul, tak prostě ta síla v něm, taková ta, já nevím, zarputilost, to tam bylo. A u toho Kessiena já si nemyslím, že to bude jiný. Tam jde o to najít mu tu roli a nějakým způsobem si zdůvodnit, proč jsem ho přivedl. Co já potřebuju? Já potřebuju, aby se mi nerval Sobotka, aby se mi nerval Horák, aby je nic neodvádělo od hokeje. A Kessiena klidně obětuju na to, aby tam tvrdil tu muziku, aby rozhazoval soupeře, aby tam chodil na oslabení, aby tam šel někoho sestřelit, vyprovokovat a tak dále.
Nebudu tím zatěžovat svoje klíčové hráče, kterými mají dělat kanadský body. Navíc dneska na to playoff potřebuješ 5 line. Potřebuješ prostě 5 line, protože přijdou zranění, možná přijdou nemoci, možná přijde ztráta formy a ty to potřebuješ vyvexlovat. Potřebuješ to otočit, potřebuješ tam dát nějaký impuls. I proto ta Sparta podle mě trošičku natáhla ruce po širším kádru a bude se s ním snažit pracovat. Samozřejmě pro trenéra strašně složitý, protože ve chvíli, kdy ti 3 hráči stojí a 4 line-ám to jde, tak je pomaličku odepisuješ směrem ke konci sezóny. A zase vyhodit někoho, komu to jde, nebo kdo nehraje špatně a dá tam jenom proto, abys to točil, to nemají zase rádi hráči. Jo? Takže ono to naráží na sebe. Na druhou stranu, když těch 5 line mít nebudeš, tak to nemůžeš vyhrát, protože pak přijde nějaký výpadek a ty jsi skončil, protože jediný, kdo se může usolit, je vedení a nebo nějaký fanoušek. A to asi není to správný. Mně přišlo dobrý, jak Petr říkal, že si Kessiena vlastně vůbec nevšim zatím. A to je podle mě jako vlastně, i když to jako zní blbě, ale to podle mě byl jako i účel těch 2 zápasů jeho. Protože na mě to tak působilo, že mu trenéři řekli jako něco ve stylu, sedni si tady na to kolo, projeď se, tak jaký bylo to pivní kolo, že v Praze, jak jezdí, tak nechlastej u toho pivo, projeď se po tom ledě, mrkni se, žádný velký akce, žádný velký dobrodružství, ošahej si to, nesnaž se udělat žádný monster hit, nic, za co si tě ty lidi prostě a hlavně Viktor Ujčík budou pamatovat a podívej se na to. No a pak si řekne, kudy dál, jo, podle mě to fakt byla poznávačka vyloženě, aby si chytil to tempo. A možná i cíleně šel do zápasu s Pardubicema, aby viděl, jak to funguje, jaký tempo mají ty nejlepší kluby, že jo? Pak měl Kladno, že jo? Mám pocit ten další zápas. A já třeba čekám, že tam přesně, souhlasím s váma sobou, a tam přijde přesně to, že prostě, nevím, přijde nějaký zápas, kdy on někoho fakt utrhne jak švestku. A z jeho pohledu to asi bude čistě a pak uvidíme, jak se na tom bude tvářit tady místní prostředí, jak protože když vidíš ty jeho hity, on jako zvedá brusle, skáče u toho, jo. Jsem zvědavý, jak to disciplinárka pak pojme, až jednou fakt někoho přepálí, ale tohle to on prostě udělá, aby si zjednal ten respekt, aby ukázal, že na chlapíka a spolu se nešahá. Že já si třeba, že pamatuju taky na začátku sezóny, jak se tam po něm sápal do čin a šel ho tam zbít, no s Kessienem se tohle to prostě nestane. Tohle to je jako tak. Ten záměr té Sparty. Ale druhá věc je udržet ho fakt v těch mantinelech, aby ho neměl 5 zápasů na tribuně, že? Kvůli tomu, že dostal flaster. To je klíčový. Když přijde do toho hitu, aby do toho hitu nepřišel pozdě. Aby fakt byl bruslářsky na tom tak dobře, že to hráče fakt trefí, ne? Že mu ten hráč uhne a on mu tam urve rameno nebo tam křápne do hlavy. Že? To je ono. Tak ono mu neuhneš, jo, ale všichni ti hráči sledují NHL, sledují švédskou ligu, a Kessien zase není tak neznámý jméno, i díky tomu McDavidovi. A ve chvíli, kdy víš, že ti přichází do extraligy takovýhle chlapík, tak se na něj podíváš už na rozbruslení. A budeš se dívat kolem sebe i ve chvíli, kdy začne hra. Ty mu neuhneš, ty s ním budeš srovnatelně fyzicky na tom, třeba ho již někde sroluješ, ale máš to v hlavě. Máš to v hlavě a celý těch 60 minut to bude otravovat. Je na ledě, není na ledě, mám ho za zádama, nemám ho za zádama, protože nějakou tu historii má a on už se nezmění. On bude stejný hokejista. No, já vím, že mu neuhneš v tom souboji, já to spíš myslím tak, že ten hráč jako vidí, že se na něj chystá souboj a on jde pomalu, tak prostě ty z toho souboje odejdeš, jo. Ale jak tam přijede o tu půl sekundu díl, tak tě prostě fikne úplně jinak, než kdyby byl tam v té pozici, se kterou on počítal. Já jsem třeba v Pardubicích viděl, jak on takhle letí, tak jako zkusil trošku na Jana Košťálka, ale tím, jak on šel pomalu, tak ho Košťálek viděl a uhnul. Fakt mu jako oddělal to tělo a on jakoby proletěl. Jinak to jako by asi trošku jako bomba přišla. Ne žádná zásadní, ale fakt byl prostě jako rozjetej, neskákal, ale prostě tam byl nachystaný, že ho jako trefí. Netrefil. Ale to jsme u toho, co říkal Petr. Pokud on nezačne bruslit, tak může být nejtvrdší na světě, může být největší zabiják u mantinelu, ale on tam nikoho nepotká. On tam bude vždycky sám. To je to. To znamená, že pokud ho nerozpohybujou, já jsem ho neviděl ještě fakt, ale Petr říkal, že prostě nejezdí a že je neviditelný na ledě, takže pokud ho nerozpohybujou, tak on si stejně hokej nezahraje.
Jo, a může to být 20-kilovej kluk a ten mu klidně uhne o těch mantinelů. A nebo tam přijde velký kluk a když bude bruslit, tak bude v lepší postavení než Kasián a posadí ho na prdel, když to řeknu takhle. Jo, takže on potřebuje nějaký čas, aby se dotrénoval, aby se dostal do nějaké formy. Ve finále playoff bude trvat měsíc, cca. A když si udělá teďka, když s ním Sparta udělá nějaký mikrocyklus, tak ho nabije. Nabije ho minimálně na 14, 18 dní. Možná to se děje, možná proto ho neviděl na ledě. Jo? Protože je unavený, je přetažený, přepálený. Ale to tady spekulujeme. Takže ve finále se to dozvíme všechno, až se začne hrát. Petře, zmínil jsi jméno Krištofa Hrabíka. Já ještě doplním další jméno, které přišlo do Sparty ze Zámoří, Nicolas Boden. Dá se už nějak hodnotit jejich přínos pro Spartu? No, já si myslím, že Boden je na tom podobně, jak ze Kessien z toho pohledu, že zas až tak výrazný nebyl. Já jsem se díval, že třeba podle nějakých statistik jako nestratil zatím puk. Nestratil puk, který, že by to vedlo k nějaké nebezpečné šanci soupeře nebo ke gólu soupeře, takže zatím hraje tak prostě jako průměrně na jistotu. Ale je takový menší back jako na rozehrávku a hlavně má 24 let, takže s ním se dá prostě ještě pracovat. To je super tah od Sparty. NHL zatím to jako moc nenahrál, no, ale taky hrál Chicago, což prostě, tak to víme, to je celkem v posledních letech průchodák, jako tam prostě i golmani měli dost práce. No, takže tam jako se chytnout není úplně jednoduchý, ale prostě v té Evropě se fakt může chytnout, je mladý a to jako je přesun, přestup, který mi jako zatím dává smysl. Uvidíme, jak to bude s nějakým výhledem. A co se týče Hrabíka, tak to je prostě, jak jsme se o tom bavili, no, Sparta si potřebovala fakt jako kila do třetí, čtvrté lajny a nejenom Kessiena, ale i Hrabíka, protože já si pamatuju, že vlastně v té základní části hodně hrávali tady tu třetí, čtvrtou lajnu kluci jako, nevím, Konečný, Vitouch a to jsou střízlíci, jo, takže oni právě se chtěli vybavit asi na playoff a Hrabík je taky takový důraznější hráč, ale teda jako v útočné fázi prakticky nic, nebo nic moc, takže prostě budu hrát v lajně spolu s Kessienem a budu to spíš tak nějak asi jako bořit. A ten Boden, na toho jsem ještě zvědavý, ale taky je prostě brzo. Je brzo a mohl by to být potom třeba do příští sezóny jako ofenzivní obránce dobrý a třeba na přesilovku. No, tak to zatím uvidí, zatím je to moc malej vzorek. Ale jako ten přesun mi dává celkem smysl, protože je mladý. Tak jestli ke Spartě už nic nemáte, tak se přesuneme do Slezska, protože Třinec se oproti loňskému ročníku s největší pravděpodobností nebude muset prokousávat před kolem. Pohodlně drží třetí místo a připravuje se na vrchol sezony. Pavle, očekáváš od ocelářů stejný scénář pro playoff, jaký známe z těch zlatých jízd? A jsou tedy podle tebe vůbec tím největším favoritem, i třeba díky tomu, že jsou právě až třetí, až za Pardubicem, za Spartou, tak trošku zákrytů? Hele, ten minulý rok ukázal, že je úplně jedno, kde jsou. A já bych je potom, po té poslední sezóně, bych řekl, že Třinec je favorit číslo jedna pro playoff a tě kde je. A nemusím mít nejlepší hráče a nejdražší hráče, ale u nich z pohledu soupeře, u nich je ten problém, že oni znají tu cestu té bolesti k té výhře a jsou schopni tomu obětovat totálně všechno. A to je podle mě klíčový. Fakt jo. Mají tam ty hráči, kteří už si to zažili a kteří chtějí znova. A jak tady vždycky je to pospec zná tohle dobře, jak vždycky okolo Pardubice točili termíny jako typu Kocovina, že vždycky, když se došlo nahoru, tak se pak povolí a třeba ten hlad po tom úspěchu není takový, tam se o tom mluvilo vždycky hrozně dlouho. Tak tady to jako nemáš. Tady přesně jak Varadě nastavil tu nějakou kulturu, kterou ty hráči držejí v sobě dál vnitřně. Tak ta tam prostě je. A trenér Moták je podle mě hrozně podceňovaný trenér v Česku, který on nepotřebuje být podle mě vidět, aby plnil titulky, aby se v něm psalo a mluvilo, že je nejlepší trenér na světě. Ale on se chová tak, jak je nejlepší pro ten jeho tým, aby ten tým došel co nejdál. A v tom Třinci do sebe zapadá úplně všechno. Já třeba jen mám trošku pochybnosti, ale to jsem říkal i minulý rok, jo?
že jako nevěřím, že zafunguje znova to ohromný kouzlo Ondřeje Tuba. Podle mě to prostě už jako nejde. Jo, ale zase na druhou stranu závěr základní části jako asi se taky zvedá nějakým způsobem, že to, jak vypadalo šíleně pár měsíců, pár týdnů zpátky, tak to třeba taky je pryč a zlepšuje se. Třeba nás zase jako všechny šokuje, že tam nastoupí a zase nám padne brada. Jen bych třeba čekal, že tam teďka dojde Třinec až nahoru s Mazancem bráně spíš teda. Ono to kouzlo taky nastupuje ve chvíli, kdy začne playoff, i díky tomu, že Třinec ještě utáhne tu obranu. Ještě jí víc zpevní, ještě jí zamře. A ten golman, kolikrát jsme slyšeli rozhovor s Ondrou Kacetlem, říká, neměl žádnou práci. To, co na mě šlo, jsem pochytal. Kluci přede mnou výborný, popadali do rán, pochytali to, nepustili sem nic. Jo? Takže oni to dokážou ještě vystupňovat. To, že hrajou skvěle dozadu. Počkej, David, ale ta minulá sezona byla trošku jiná. Protože tam z toho Ondry Kacetla z toho prostě lilo a ten čudil a fakt jako ten se musel fakt předvíst. Je, jo, ne, já to nechci snižovat. Tohle, já to beru k letošnímu playoff. Tím, jo. Že jste říkali, že má zajištěný už předkolo, nebo že nebude hrát předkolo, že bude hrát rovnou vlastně čtvrtfinále. Je to tak? Je. Tak se budou moc, já si myslím, že měl hodně práce i díky tomu, že ty kluci odehráli hodně zápasů, že už to měli plný zuby, třeba ta série se Spartou, to bylo na doraz, to bylo, já jsem si říkal, no a je po nich, skončili, jo, a neskončili, šli dál, jo, ta série s Pardubicema je vyšťavila a tak dále, i proto ty mezírky v obraně potom vznikají, ale k tomu Třinci, já si myslím, že oni mají skvělý hráčský kádr. Já jsem si přece za mnou říkal, vzhledem k těm odchodům a tak dále, že letos už ne. A pak jsem se na tu soupisku díval, jsou úžasní. Oni jsou furt úžasní, oni mají snad ještě lepší obranu než loni, jo, když se na to podíváme. A to, že v té sezóně nevedou tabulku, to je úplně jedno. To je úplně jedno a navíc to přičítám přesně tomu, že mají 3 tituly za sebou, možná někdy maličko zmrsaný, jo, a bla, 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 ale když je potřeba, tak zaberou, tak se semknou. Je to, když to řeknu ošklivě, tak je to vesnický klub, protože Třinec není velký, oni jsou tam stále na tom svým pleku, jsou stále teď spolu. Teďka jsi nadrobil, hele. No, dobrý. Přijdou komentáře, tak, už to sleduju, tak, no, ale zatím no, ještě. No, jasně, prostě Třinec není velký město, je to malý město. A ty lidi tam žijou pospolu, znají se, potkávají se na nákupech, jo? Tam nemáš si kam schovat. To znamená, i ty kluci jsou blízko sebe. A tam je to rodinný v tu chvíli. Ty neutečeš domů a nevytáhneš kočárek, abys nikoho nepotkal potom. Prostě ho potkáš. Jo? Jakmile půjdeš do většího města, tak skončí ti trénink a potkáš už až druhý den ráno. Možná, že to přeháním, že je to v nadsázce. Ale chci tím říct, že oni jsou svým způsobem rodina. Jo? A to dělá taky potom ohromný kus práce, protože když mám nějakého kamaráda, za kterého bych dal život a on udělá na ledě chybu, tak za něj ten život tam dám. Prostě napravím tu jeho chybu. Jo, že ta soudržnost je tam podle mě posunutá i díky tomuhle dál než v jiných klubech. Já jsem mě zaujala, o té obraně si chvíli mluvil a pak ještě to slovíčko soudržnost a já si myslím, že Třinec, jak jsi mluvil o té obraně, že ji mají lepší, no minimálně ji mají ještě z týče fyzických proporcí ještě nadupanější než v minulé sezóně, protože Marinčin, 95 kilo, prostě taky vysoký, 192 cm. Adam Polášek, proč ho nechtěli na Spartě? No, protože Třinec hraje jinak, oni to hrají prostě v malém boxu. Poláček si myslím, že taky pochytá spoustu střel Kacetlovi. Pak ten Nedomlel, no tak to je obrovská hora, jako to na ty bloky bude taky skvělý. Adam Smith je obrovská hora, ale počkej, já vás zastavím, chlapi, ale přece lidi jako s Nedomlelem tam nejsou spokojený, Nedomlel prostě nehraješ dobře. Jo, tam vodní čekáš. A nebude to třeba stačit v playoff, že to prostě zavřou? Jako před ním, před Kacetem? Za mě teda ta obrana, jako to je otazníček, jako spíš. Spíš defenzivní hra celého týmu, tam bych čekal, že to bude ten plus, ale třeba Polášek měl výborný začátek sezóny, ale podle mě šel jako od Vánoc jako trošku teda taky dolů. A Richard Nedomlel podle mě musí o hodně víc přidat, aby si tam to místo uhral. Jo, tam nahoru šel Kundrátek, což je skvělý pro ně. Jo, ten hraje tak, jak chceš. Ale
jako Richard Nedomluv je ohromný chlap, který podle mě hrál nejlíp, když byl ve dvojici s Jeremy Blainem v Hradci. A tam to totiž prostě, tam byl ten dokonalý pár, že vedle sebe měl v podstatě Erika Karlssona a on posouval puky a hrál hrozně tvrdě. Nevím, jestli od té doby podle mě takhle, to byl, já jsem říkal, že to byla reprezentační forma, od té doby takhle jsem ho neviděl hrát dobře. No, ale oni těch sedm beků už víceméně mají daných, tak já když se dělám na to, teď na tu soupisku, tak ten Nedomluv určitě to místo asi tam jako mít bude, ale tam navíc jsou, nevím, Petr Šenkeří, teď snažili se posilit a pak ještě mladý Radim Mrtka, ale jinak jich je sedm tam a na to podle mě budou hrát, jako jo, takže tam to místo je jasný, no a uvidí se, samozřejmě jako zvednout výkonnostně asi měl, ale já si myslím, že ty Kyla budou hrát nějakou roli, že prostě bude spoustu zblokovaných střel zase jak v minulých sezónách, no tak to jsem chtěl jenom jako... No tak kdyby došlo na sérii se Spartou a tam si chtěl Kessin s někým rovnat účty, tak si jdu představit, že Richard Nedomluv ho vezme a vyhodí ho s arény pryč, to by se stát mohlo. No to ještě po sezóně poletějí oba. Ne, to ještě jeden bod. Mně přijde, že všechny týmy se teď zbrojili hlavně co se týče do toho důrazu. Že jo? I ty Pardubice asi tam čekali, že potřebují toho Houtka. Já nevím, jestli to nastínili nějaký ty poslední třeba zápasy těch velkých klubů, ale všechny týmy tam přidávali důraz a Spartak si je na Pardubice Houtka, tak já jenom doufám, že z toho nebude, že prostě to bude pěkný hokej v playoff a že to jako nebude kouskovaný a nebude z toho holomajzna, no, tak to jenom jako ještě jsem si říkal, že vlastně ty posily byly opravdu strašně, strašně takový jako co týče těch fyzických proporcí. Ne, ta Extraliga má letos daleko vyšší úroveň, než měla v těch předchozích letech a jako když se na ty hokej díváš, tak dřív tě bavili 2 z 10, teď je to třeba půl na půl, jo. Že těch baví 5 z 5. Takže já si nemyslím, že tím, že se začne hrát playoff, že se to změní. Tam stačí, aby padl rychle gól a ono už to pojede samo od sebe, samospádem. Protože jak Sparta, tak Třinec, tak Pardubice, pozor na Kometu, ta to dobře doplnila a já ji považuji za černýho koně. Jo, a má zdravýho Dominika Furcha. Jo. Tak ta tam může zezadu někde pozlobit. Nevím, jak Litvinov, tam o tom nejsem přesvědčený. A pak už tam nikoho moc jako nevidím. Jo, Liberec to je takový nahoru dolů, nevím, spíš ne. Prostě na tu top trojku to asi nestačilo. Ale ta Kometa má dobře složený tým a ve chvíli, kdy se potká s formou, tak může potrápit kohokoliv. A teď jsem zapomněl, o čem jsem to mluvil na začátku. Vzpomeň si, já ti řeknu, že Liberec, za můj pohled je, že Liberec taky nečekám, že dojde k titulu, ale Liberec má takovou kvalitu, že když budou všichni pohromadě, že klidně můžou vyndat někoho z té první trojky. Jako v té jedné sérii, třeba v semifinále, je opravdu můžou trefit, protože Liberec... Já jsem mluvil o titulu, jo? To, že můžou vyndat někoho v prvním kole, rozhodně, souhlasím, ale mluvil jsem o titulu a tam jsem považoval za černího koně třeba jenom Kometu. Nikdo jiný se mi tam nenabízí. Ale chlapi, ale víte, co ještě já si říkám, že v téhle sezóně bude hrát s Třincem hrozně ta psychologie. Protože každý jim dá přesně to, co se dřív říkalo o té fotbalové Spartě, že ty když jako jsi někde v průhonicích, tak už prohráváš, protože máš stáhlý gatě a tohle to z toho Třince prostě budeš občas cítit taky. Jako budeš říkat, že samozřejmě jsou to furt ty samý lidi a chodí na stejný záchod, jo, bla, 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 ale v té hlavě máš, že oni jsou schopní úplně všeho, že prostě jakmile se ti to dlouho tahá 0-0, tak v té hlavě budeš mít, tyhle, oni to umějí, bacha, jo, že třeba ty 3% jako budou hrát s nima v tomhle. Jo, je to tak, když máš proti sobě někoho, ke komu máš velký respekt a ty 3 tituly budějí velký respekt, tak samozřejmě tohle se ti honí hlavou. Na druhou stranu ty 3% můžou vyvážit ty 3% na druhé straně, že je chceš právě kvůli tomu sundat, no? že tomu dáš trošku víc. Takže i pro ten Třinec je to těžký. On obhajuje, kde všichni očekávají, zase mají obrovské očekávání, ten kádr je skvělý, mají krásný stadion, mají zázemí, mají všechno, jsou ekonomicky soběstační, všechno super. A teď má přijít ta odměna, ale vyhrají to po 4. za sebou. To je jako, jestli to dokážou, tak jdu si koupit klobouček a smeknu ho, protože to by byl
neskutečný úspěch. Ale vím si, že jejich výhoda bude, že oni takhle právě nepřemýšlejí. Víš, jakože že třeba v těch Pardubicích nebo v té Spartě, ale největší tlak třeba vnímám v těch Pardubicích, že jako fakt musíš. Já tam stavíš ten drahý tým, protože musíš uspět. A v tom Třinci, jako já to vnímám tak, že chceš do toho dát úplně všechno, no a když to nevíde, tak si řekneš, hele, stalo se, ale prostě udělali jsme nejvíc pro to, co šlo. To je to zásadní. Jo? A nikdo se z toho nepodělá, když vypadnou třeba nějakým nějakou věcí ve finále. Hele, kluci, a všimli jste si taky, že během roku slyšeli jste někdy, že by Střince zaznělo, chceme obájit nebo něco takového? Šikovně, šedý myšky, takhle si to tam hrajou na tom třetím místě, krásně to hrajou, nevytvářejí na sebe žádný tlak. Prostě... No tak když jsou na té dvě vesnici, tak se jich na to nikdo neptá, že? No ano, ano, ano. A jako za mě to dělají moc dobře. Tady se mluví o Spartě, do kolečka, do kola, o Pardubicích, do kolečka, do kola, celý rok, ale o Třinci se nikdo nezmíní. Hmm. Přitom on tam jednoznačně na jejich úroveň patří. Hmm. Jo, jo. Hmm. Takže uvidíme. Takže není to investiční rada, ale spěte si na Třinec. No. Já se podívám na kurzy. Jo, projďte, projďte ještě. Teďka to spadne od téhle chvíle, bacha, takže to tam hrní. Každopádně kanadské budování extraligy vede společně s libereckým Tomášem Filipem právě zkušený třinecký kanonýr Martin Růžička. Davide, v čem je pro Třinec nepostradatelný a jak si myslíš, že se mu povede na mezinárodní úrovni, na švédských hrách? Pro Třinec je nepostradatelný z hlediska té produktivity. On umí výborně nahrát, umí výborně zakončit, nestrácí puky, má dobrý řešení. A to jsou devízy, který prostě hledáš u hráčů těžce. On si je drží, dá se říct, po celou tu kariéru. A ten věk taky o to dožene, samozřejmě. Ve chvíli, kdy zpomalí, tak nebude mít na tu přihrávku tolik času, nebude mít na tu střelbu, záleží na něm, jak se bude udržovat, ale nezastavíš to. A myslím si, že jestli není na vrcholu, tak je lehce za vrcholem. A trošku mě překvapil Radim Rulík. Ano, bere ho z jasných důvodů. Je stále skvělej, padá mu to tam. Ale ten mezinárodní hokej je brzda, start, souboj. Brzda, start, souboj. A to já už si nemyslím, že mu bude úplně vyhovovat. Jo, na tu standardní situace, na tu přesilovku, ano, ale pak je tam hra 5-5 a tam si myslím, že Martin už s tím bude mít, s tímhle stylem hokeje trošku problém. Takže je to na něm, no, třeba to zvládne, já nevím. Jo? A přál bych mu to, protože mistrovství světa v Praze tady zase dlouho nebude. A je to asi vrchol kariéry každého hokejisty, zahrát si na mistrovství světa doma. Na druhou stranu, na tu konečnou nominaci, ne z hlediska hokejového umění nebo výkonnosti, ale z hlediska věku, já mu moc nedávám. Je to blbý říkat to, že je to díky věku. Jo? Ale to mistrovství světa máš 8 zápasů nebo 7 zápasů ve skupině, pak máš čtvrtfinále, pak máš semifinále, pak máš finále. Je to 10 zápasů za 16 dní. To prostě, jo, to lidský tělo má nějaké možnosti, takže hrozně bych mu to přál, ale nemyslím si, že nakonec tam bude. No jo, ale zase si vím, že on vypadá podobně jak ty, že jo, akorát nekouří, ale máte takovou podobnou šlachovitou postavu, jaký hubeňouři. On je no proto ještě hraje. No, jasně, to tak je, ale jako prostě z něj fakt vidí, že ten věk na něm necítíš, ten se vůbec nekulatí, maká na sobě hrozně. A třeba, já když si třeba trošku vzpomenu, nevím, Petr Nedvěd, tomu bylo přes 40, že, když ho vzal Adamčík na mistrovství světa, ale to byl jako úplně jako lehkonohej bruslař, jako, který to byl jako absolutní úkaz. Jo? Hele, jiný typologický hráč, jo? Jo. Promiň, že ti do toho zase skáču, ale Petr Nedvěd, ten se rozjel, kdyby měl plášť, tak za ním blaje, no, a nezastavil. Jel konstantní rychlostí, jezdil kolečka nebo osmičky. A vznášel se tam pořád a jezdil. Přesně tak. A buď se s tím pukem potkal v té rychlosti, nebo se s ním nepotkal. Takhle to hrál i v Liberci. Jo? U něj si brzdu neviděl. A on se ten hokej zase trošičku maličko někam posunul. A dneska vrátím se k tomu, jak jsem říkal, brzda, start, souboj. Brzda, start, souboj. Strašidelně náročný.
A když se podíváš potom na ty hráče, který jsou opravdu na těch mistrovstvích světa produktivní, dám pryč Kanadu, no, tak jsou to hráči v tom nejlepším věku, někde od 24 třeba do 30, do 32 let, protože dneska se to zase posunulo, možná do 33. A ten Martin je zase o 5 let dál prostě. Jo. Hele, ale tak tu Kanadu přitáhni zpátky a vzpomeň si na Lučiče. Jo? Ztracený, ale jo, hele, to byl úkaz. To byl úkaz, který ho jo, tam šel replay a ten, jak se tomu říká, zpomalený závěr, no a Lučič se, že přestože jel, tak už se vůbec v něm nehejbal. Jo, to byl extrém. Na druhou stranu říkám, ve chvíli, kdy potkal puk, tak kostičku nepustil. Ale jeho nějaký přínos pro mančaft ve čtvrtý lajně 1+1 za 10 zápasů. Leadership, no, a odměna. Ano, možná v kabině a v restauraci. No, takže... Hele, já si nevím, to Růžu tam představit ve chvíli, kdy podle mě to Radim Rulík jako rozehrál, že si to zkouší, kdyby třeba nějaký zámořský varianty vybouchly. No, protože nikdy tak nevíš, kdo se tím může kde zranit a prostě najednou ty bys potřeboval ten tým stavit jinak a mít tam tohle pardále, který je brutálně náročný a seřve tě za to, že ty nahraješ o 3 cm jinak, než potřebuje a někdo, kdo ti tu kabinu fakt jako bude držet pevně za ruce, za nohy, za všechno, za co se dá držet, tak prostě v tu chvíli mu tam ten Martin Růžička může dávat smysl. Třeba. Jo. Na, třeba. Určitě do těch přesilových situací a tak dále. Ale budeš mít potom zase hráče, kterýho budeš využívat v přesilových situacích v první, ve druhé lajně. Martin Růžička je hráč do první nebo do druhé lajny. Ten ve trojce, ve čtyřce nemá co dělat. To je prostě lídr. Ale vem si, že na rovinu si klidně můžeme říct, pokud by tahle situace nastala, jo, tak já si dovedu představit, že on by třeba nehrál celou základní skupinu a dáš ho třeba do 5 zápasů, do 4. Nachystáš si ho. Nebo že by byl nějaký 13. útočník a chodil jenom na přesilovku, třeba než budeš potřebovat. Já vím, kluci, ale nevím. No. Vem si, že tam fakt hraješ, na tom mistrovství světa fakt hraješ hodně zbytečných zápasů a tenkrát Petr Nedvěd to taky tak měl, že ho Hadamčík nedával do nějakých zápasů. Podle mě to byly ty back-to-back, jo, když tam hraješ se slabým soupeřem. A ten Růže je hráč, který chce hrát, který chce být na ledě, který mu jako nějaký pauzy nebudou vyhovovat, to je, nevím. Jako je to na dohodě vždycky mezi tím trenérem, jaký má záměr, ale pokud nebude v jednice nebo ve dvojce, pokud to místo tam pro něj nenajdou, tak si myslím, že je to, jak jste říkali, záložní varianta, kdyby se nepovedlo přivést někoho z toho zámoří. Jo, anebo tam nemít ty svoje vlastně hráče, s kterými už tam na to místo počítám, protože jak ten Radim, tak ten jeho štáb už to má nějak vymyšlený. Má to možná ty místa má zdvojený a má tam dopsaný k ním hráče v závorkách z NHL, který by na ty místa mohli připadnout. A tady se jenom řeší, jestli teď jak ten Martin bude vypadat na té mezinárodní úrovni a pak se tam řeší, koho vlastně dle ty aktuální formy tam můžeme dosadit. Co když Třinec bude hrát finále? Tak je tam ten Martin zbytečný. Protože bude úplně vysátý. Jo? I s tímhle musí pracovat ty trenéři. Co když budou Pardubice ve finále? Viděli jsme to loni. Voženílek. Báječný playoff. Super playoff. Začátek mistrovství světa. Úžasný. 3 zápasy. A pak umřel. Prostě umřel, protože v tom člověku není víc benzínu. Není víc jako možností to ještě znova nakopnout. Není tam ten prostor. Takže i ten trenér se možná dívá na hráče, který jsou v top formě, ale vypadnou třeba v semifinále nebo ve čtvrtfinále, aby tam bylo místo na tu regeneraci, na to znovu naladěný. Proč NHL nečeká na třetí kolo? Protože ty hráči za sebou mají dalších 5 nebo 7 zápasů. To nemá cenu. Nemají to v nohách. Není to tam. Takže i tohle ovlivní vlastně tu konečnou nominaci, kam se ty týmy s našima lídrama dostanou. A minimálně je to pěkný gesto, má skvělou sezónu, tak je to takový ocení, když ho teď jako nominoval a myslím si, že mě to opravdu, a to není jenom, že to by to bylo z úcty, ale opravdu, že to je i zkouška případně pro to mistrovství světa, ale je to prostě pěkný gesto, tady se dlouho opomíjel a on v extralize je absolutně nejlepší v přesilovkách, nebo díval jsem se vyloženě na statistiku křížných přihrávek, ty prostě nemá nikdo lepší v extralize v přesilovkách. To jsou křízní přihrávky na jako v
velký šance, střely a góly. Tam má všechno ve 100%, všechno v zelených číslech. Ale právě jenom ještě skrz statistiky, protože teď, když jste se tady bavili, tak jsem se rychle ještě podíval, tak se týče zase jako přechodové fáze, tak tam už to není úplně ideální. No. Tam je jako v podprůměrných číslech a hodně mu pomáhá samozřejmě vožení léka Nestrašil v tom jako zakládání útoku, on jako nepřejede moc krát do útočního pásma s pukem na holi, nebo je to prostě, je to tohle jako v červených číslech, takže na té mezinárodní úrovni jsem zvědavý, jak to bude vypadat, proto se těším na tenhle turnaj. Ale jako taky souhlasím, že na mistrovství světa by měl být asi v předních lineách, v první, v druhé, na přeslovku a jako níž si ho asi úplně jako nedovedu představit. No a jinak důležitá informace, hledal jsem na Třinec kurz 7, tak když to dáme za 10 nebo tak, tak možná na nějakou dovolenou v Karibiku nebo tak. Já vám říkám, nedám ani korunu, na nikoho, protože to může dopadnout jakkoliv. A neboj se toho, tak tam něco tam lupneme, to je prostě, to je albistický moc. Hele, ne, já nemám peníze, víš, ahoj to tam, jestli mi půjčíš, tak já to beru. Já po specprej máš nachodit asi kroky, nebo co tady jeden uživatel. Hele, to je století páry. Musíš prý nachodit 10 000 kroků, no. Když přemýšlím, tak chodím. No, proto když sedím ve studiu, tak ze mě nic nevypadne. Pojďme ještě na úplně poslední téma. Pojďme do Hradce Králové, kde už vlastně skončilo to dlouhé čekání, jak dopadne dopingová kauza trojice hráčů. Graham McCormack, Kevin Klíma a Martin Stohanzl mají pozastavenou činnost do pátku 9. února a po reprezentační přestávce se budou moct vrátit do hry. Davide, byly podle tebe ty 10měsíční tresty od Národního rozhodčího soudu pro sport nízké, vysoké nebo řekněme přiměřené? Za mě je to pitomost úplně kompletně všechno. Dobrý, taky chytějí po sezóně, jo? A zjistí se, že já nevím, z 5 hráčů jsou 3 pozitivní. Tak co udělám jako dopingová kontrola? Tak musím vzít vzorek od zbytku ostatních, protože je velká pravděpodobnost, že ten přípravek brali všichni. To se nestalo. Pak 10 měsíců čekáme na nějaké rozhodnutí, přestože víme, co to způsobilo. A teď na stranu hráčů. Koupili si přípravek. Všichni si to kupují. Na regeneraci, sacharidy a takovýhle. Šli s tím za doktorem. Na obalu není napsáno, že by tam obsahovalo to něco, co by bylo nepovolený, tak s vírou toho si to berou. Prostě tak to je. Já už to nemám kde a jak zkontrolovat. Já jsem to říkal ve studiu. Půjdu si koupit Tatranku, který vím, že je čokoláda, kakao nebo cukr a nepředpokládám, že by tam byl doping s ním to a jim tam upadne někde žlička s dopingem a já jsem dopoval. Nedopoval. Prostě já jsem si zkontroloval všechny dostupné údaje, udělal jsem to podle toho, jak klub po mně chtěl, abych to nechal zkontrolovat doktorovi a šel jsem hrát s dojmem, že beru vitamíny nebo něco na regeneraci nebo cukry a tak dále. A pak mě chytějí, jsem potrestaný. Je dokázáno, že ta šarže byla nějakým způsobem kontaminovaná touhle látkou. Ani nevíme a já jsem se ani nedozvěděl, co ta látka způsobuje nebo jak vám pomáhá, protože je spousta dopingu zakázaných látek, který vám naopak ještě ubližují k výkonu. Ale to je mimo. No a ty kluci dostanou 10 měsíců, což je může stát kariéru. A co udělali špatně? Kdo mi to vysvětlí? A pak někdo chce trestat ještě klub. Klub to taky zkontroloval. Jo? Tady můžete potrestat doktora nebo zodpovědnou osobu, která to měla zkontrolovat. A ten doktor to zkontroloval. Nic tam nebylo. Tak mají mít na zimáku v Hradci Králové laboratoř a sami si tam jako vmíchat ve zkumavkách a v kádinkách a s kahanem si tam dělat nějaký rozbor té látky. To jsme v blázinci, ne? Takže v podstatě za mě se tady dává trest za něco, co nikdo neudělal. Jo, já když nevím, jaký bych měl dát příklad. Když budu v autoškole a řeknou mi ten učitel, že stopka, že se na ní nestaví, a já na ní nezastavím a oni mě za to potrestají, tak kde jsem udělal chybu? Jo? Nevím, no, já nevím, jaký na to máte názor vy, ale já to vidím takhle.
Je to hrozný. Je to hrozný a mělo by se s tím rychle něco udělat. Za prvé to strašně dlouho trvá. Může jim to zamřít kariéru. A za druhý by se mělo nějak ošetřit to, co teda ti hráči můžou brát, ať to dělá svaz. A tím řekne, tady máte cukry, tady máte tohleto, tady máte na regeneraci, tady máte vitamíny, tady máte protinachlazení. Tohle můžete používat, to je povolený. A v ostatní, co si přinesete z domova, tak jste potom napadnutelný. Jo? Když to bude takhle, beru to. Ale tady aspoň nevím o něčem, že by takový bylo. A pak se nemáte jak chránit. Tečka. No, hezký je, že jak jsme začali, tak budeme končit, protože já s tebou nesouhlasím. A ty, super! Hele, jdu na to. Pojď. Protože ty třeba říkáš, že ten doktor a všichni nemohli udělat nic víc pro to a zkusil jsi ten přípravek zadat na internet jenom? Zkusil jsi? Ne, to jsem neskoušel. Doktor. Vidíš, já jsem doktor. No a taky ne. A během 10 minut ty se dostaneš, nejsi doktor a zadáš si tam ten přípravek, který se jmenuje Mesomorph V4, a uvidíš, že ti to tam stází, co všechno to obsahuje. Že to obsahuje DMAA, DMHA, jak říkal, že byl kontaminovaný tím DMAA, teda DMHA, protože tam vůbec neměl být, jo, ta složka. Jenže všude ti na netu ty najde, že to v tom je, dejme tomu, že prodávají starší šarže bez jinou recepturou. Může to tak být, nevím, může to tak být. Ale já kdybych byl doktor, jako hráč ne, ale já kdybych byl fakt doktor, tak mě tohle je přesně ta věc, která mě řekne, hele, tak na to sakra bacha, je tam nějaký problém, já to budu zjišťovat, co to je a přečtu si to. Jo? A podle mě to by tomu doktorovi zabralo maximálně 15 minut, protože já jsem si to zjistil do fakt 12 minut a to jsem totální like. A ještě jako totální like si zjistím, že ta látka DMHA má 15 různých modifikací, jaký na ty přípravky můžeš uvíst. Jo? A tak myslím za tu etiketu, jestli tam není. A jo, a vem si, že mi to netrvá dlouho. Takže podle mě, já ty hráče, jako beru, že třeba udělali nějaký jakoby přešlap v tom, že si vzali něco, co třeba neměli od klubu tam daný na tom stole, jak to tam máš třeba vyrovnaný. Jo? No. Jo? Takže já bych fakt rozhodně, ty bych jako nestrašil žádným trestem prostě 4 roky, protože nevěřím tomu, že to byla vědomá akce, že se chci nafrčet, abych byl rychlejší, lepší, větší, silnější. Nevěřím tomu. Nemíří mi to sem. Ale ten klub je zodpovědný, nebo ten člověk z toho klubu je podle mě v tuhle chvíli zodpovědný za to, co se stalo. Když jdem na tu linku, že oni to s tím lékařem fakt konzultovali, jak říkali jejich advokát, tak v tuhle chvíli za to podle mě může a hrubě to ovlivnil a podělal to doktor, tedy klub. Za mě. Ale tohle trošku mění pohled, ale pro mě teda, ano, já jsem to nehledal na tom internetu, ale ve chvíli, kdy říkáš, že se tam uvádí, ale uvádí se to v tom příbalovém letáku, který k tomu máš? Tam to je? No ale i vzhledem k tomu, že ty to máš po dlouhý době, jo, ten přípravek, no. Vlastně, vem si, že to je ten problém, na který ty narážíš, je podle mě úplně skvělý, protože vem si, že to se stalo v dubnu, ty výsledky přišly v květnu, jo, a teďka si vem, že oni jim dali pixlu s tím výrobkem, jo, který teda užívali ty hráči, no když jdeš do detailu, jsi si jistý, že to byla fakt ta pixla, kterou ty v září někam odevzdáš, kterou ty v dubnu někde je? Jsi si jistý, že to je to samý? Nevím, jak to probíhá, ale je tam možnost, že to bude pixla. Protože já třeba vůbec nečekám přece, že to je závadný. Když to přece beru jako něco, co je normální, tak ten obal vezmu, zahodím, jo? Já nevím. Mně to prostě fakt přijde, že ten doktor si měl opravdu zjistit, co to je, protože u tohohle ti lezou fakt přesně slova typu mapce, anabolická pumpa nebo něco takového. Jo, že to fakt ty kulturisti používají. Dobrý, ale co je pro tebe to gro? Jestli když si máš ještě přípravek, vyjedeš si jeho složení kompletně, a není tam nic závadného, uloženého. A nebo jestli si otevřeš internet a tam si přečteš, může tam být tohle, může tam být tohle. Co je pro tebe víc závazný? Názor lidí, anebo příbalový leták výrobce? No jo, jenže právě proto, zase jsme. Já jsem si třeba, nevím, protože já nemám tu jejich pixlu, jo? Nemám. Mm-hmm. Ale třeba já jsem si stáhl leták toho výrobku Mesomorph, kde ta jedna z těch 15 modifikací toho DMHA tam prostě napsaná je, jen tam není napsaný DMHA, je tam napsaný nějaký 1, 2, pomlčka, blablabla, neumím to přečíst. A bylo to tam napsaný, ale byl to
ale říkám, stáhl jsem si z netu etiketu, jo? Tam to třeba být nemusel, ale jen z pozice doktora bych si řekl, ty Vogo, bacha na tohle, chlapi, radši bych to nebral. Ale když to takhle poslouchám, máš 100% pravdu, ale taky bych řekl, že částečnou, ale máš ji. Jo, dá se jít v tom do detailu. Dá se, ten doktor měl jít do detailu. Ve chvíli, kdy si není jistý, tak asi má jít do detailu. Nebo to někam předat dál, poslat. Právě, nějaký dotazy. A mít starat nějaký, se o to. A mít nějaký maily, kde mi potvrdí někdo někde, že je to absolutně čistý. Jo? Tohle jsem nevěděl, jo? Já jsem myslel, že takhle se to... Nebo se skontaktovat s někým, kdo tu expertizu už dělal. Já si nemyslím, že v celkově ve sportu už tohle, jo, někdo si nějakou expertizu neudělal. Ale já jsem mezi tím googlil, jo, když jste teda tady, tak teď vášnivě debatovali. A v roce 2017 ten mezomorf, ten přípravek, tak to bylo přeformulovaný a neměl by tam být právě ta látka DMAA. Ale no, DMHA, ale tam se našla DMHA. H jako... jako hydrant. Hydrant třeba. Okay. Jo? Dobrá, no tak já jsem si našel právě DMAA a tam jsem se zrovna díval na tu látku, co může dodávat těm sportovcům. A ta prý zužuje cévy a žíly, což vede ke zvýšení tlaku krve a ke zrychlení tepové frekvence. No. A tak já nevím, jestli je ta látka, co jsi zmiňoval ty, kterou jsem asi poplet, jestli je teda něčem jiná, nebo jestli je to na podobné bázi. Podobná, ale já podobná. Souhlasím s tím, že to je prostě chyba klubu. Tak pokud jdou, oni se vlastně tím mně přijde, že se jako vlastně trošku přiznali, jo, když tam bylo řečeno na tiskové konferenci, že hráči ještě šli za doktorem, tak teď je prostě ta zodpovědnost na doktorovi. A proto ten klub má dostat trest, protože je to nějakým způsobem prostě nějaká nedbalost. No. Není to dostatečný zkontrolování prostě té situace a tohoto výrobku, i když to prostě bylo na tom letáku, ale na internetu jsme to našli, teď jsem si to taky našel. Jo. Já myslím, že bychom v tady té diskusi mohli ještě dlouho pokračovat, ale pro dnešek vám poděkuju. Z dnešního Hockey Focus podcastu už je to všechno. Takže ještě jednou díky moc za skvělou debatu a diskusi a vaše názory. Davidovi Pospíšilovi. Díky. Kameru nemáš. Teda kameru. Kameru máš, ale... Jo, taky děkuju. Mějte se krásně. Mně už docházela baterka, tak jsem se musel připíchnout. Děkuju Pavlovi Ryšavému. Já taky děkuju. Hrozně mě baví diskutovat s Davidem, to je úplně skvělý. Tak půjdem na kafe. Super kafe, mám rád. A taky Petrovi Musilovi. Tak jo, čau, díky. A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu ctsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn.